Varování, video obsahuje masivní spoilery z Mandaloriana Season 2. Hello there, tady je Hresel z Damehrce, tady to jsou dnešního videa. Jak můžete podle náhledovky a podle textu vidět, bude se jednat o dnešní díl Mandaloriana, druhá série, epizoda 5, s názvem The Jedi. V dnešním díle Din Djarin, neboli Mandalorian, letí na planetu Corvus. Planeta Corvus je velká bažinatá planeta s takovými zvláštními stromy, obrovskými stvořeními a funguje to na ní tak, nebo spíš vypadá to na ní tak, jakože ta planeta v podstatě byste ji mohli přirovnat k Dagobahu, jakoby tím terénem a takhle. Všude jsou prostě stromy, bažiny, planiny a takovýhle. A náš díl začíná tím, že vidíme Ahsoku Tano. Ano, hnedka první scénce byla vidět Ahsoka, která masakruje nějaké v podstatě piráty nebo nájezdníky, kteří tam okupovali jednu vesnici pod nadvládnou jisté prostě ne vládkyně, ale jak bych to řekl, diktátorky. Jejím úkolem, nebo spíš její zábavou bylo mučit a prostě zabíjet vesničany. Společně se svým v podstatě nadřízeným, ale jejím pobočníkem, což bylo podle Ahsoky velmi známý bojovník z klonových válek, zatím nevím, kdo to byl, který právě vedl útok proti Ahsoce. Poslal nějakých 6 žoldáků, Ahsoka je rozsekala, to bylo velmi pěkný, ale co bylo zvláštní potom, byl přílet Manda, který přistál a šel do toho města. A právě ten jakoby pobočník ty vládkyně, nebo spíš ty diktátorky, zavedl Manda k ní a ona tam byla v úplně nádherný alej, kde bylo všechno zelený, krásný. Mando byl úplně vyjevený, že prostě vypadá všude tak hnusně a u ní tak pěkně. A potom se ho zeptal, ty jsi Mandalorian? Din řekl, ano jsem. Mám pro tebe práci. Mando řekl, jsem drahý. Tohle je hodně dobrá práce. Najdi Jedi. Někde tady v tom okolí je Jedi, který zabijí naše lidi. A Mando řekl, tohle bude hodně star. Diktátorka šla k jednomu ze svých asasinských droidů a vzala takovou obrovskou dlouhou tyč. Ta tyč byla právě z Beskaru. Řekni ještě diktátorka tomu doznala, že to je čistý Beskar. Nevím, kde to sebrala. To jako hodně pěkná hůl prostě bojová. A za to, že ji prostě zabije Ahsoku, dostane tu hůl. Mando se tím pádem vydává do lesa a tam už právě ji najde. Najde právě Ahsoku, nebo spíš Ahsoka najde jeho, v podstatě ho přepadne a stane se to, že se začnou prostě tam spolu bojovat a Mando na Ahsoku zařve Bo-Katan, pozvala mě Bo-Katan za tebou, ožiště ho najít a přivést sem. Najednou Ahsoka se podívá za Manda a uvidí Baby Yodu. A teďka menší plot hole. A je to trošku fakt velký spoiler. No, to celý tohle video je spoiler. Baby Yoda se nám představí jménem. To si většinou řekne to Ahsoka. Jméno dítěte je Grook. Ahsoka mu říká Grogu. Poté zde je scénka, jak Ahsoka se snaží zjistit, jaké jsou Yodovy schopnosti. Proto veme kamínek a chce po něm, ať ho zvedne. Yoda si veme kamínek od ní, neboli v podstatě Grogu. Grogu si veme kamínek od ní, ale už jí ho nepošle. Ahsoka za ním přijde a zjistí, že v něm je příliš mnoho strachu a tak. Proto řekne Dinovi, aby řekl on, ať si veme kamínek od něho. Grog opět odmítne. Ale Mando vytáhne z kapsy řadící páku v podstatě z Razor Crestu.
tu jadovou oblíbenou hračku. Co samozřejmě si veme. Poté Asoka řekla, že ho cvičit nemůže, protože jsou spjatý spolu už. Ale potom Asoka řekne, že se vrátí do města. A jde na ní. Do města nemůžeš. Slíbil jsem vládkyni, že ji zabiju. Ta se podívá Asoka na něj a poté je napadne, že by mohli spolu spolupracovat. Asoka zaútočí na město, zabije prvních asi tak 5-6 strážných a spustí poplach, nebo spíš rozsekne jednoho společně se zvonem a ten vyláká všechny ostatní. Poté nastane superová scénka, kdy Mando zaútočí společně s Asokou na ochranku u bran do toho paláce. A v tom přijde ten pomocník ty diktátorky a řekne Mandovi, já s tou bojovat nechci, ale vsadím se. Kdo myslí, že vyhraje? Když jsem to slyšel, tak se vybouchl smích společně s kamarádem, s kterým jsme to sledovali. To bylo taky úžasný. Protože oni tam fightili právě Asoka s tou diktátorkou. A diktátorka pomocí ty hole z The Beskaru a Mando Asoka pomocí svých bílých světelných mečů. Jméno té diktátorky je Morgan Alspa. Hrdinka z Kolových válek, která přešila rozkaz 66 a pomáhala jako ochranka právě v chrámu Jedi během Orderu 66. Poté se přidala na stranu Impéria. Ale co je zajímavé, je to, že právě Morgan s tou tyčí humí velmi dobře, takže se jí podaří Asoce vyrazit jeden z jejich mečů. V tom ale využije Asoka, že odrazí její tyč a zeptá si, kde je tvůj pán? Grand Admiral Thrawn. Opakuju, Grand Admiral Thrawn. Je velmi pravděpodobné, že se objeví v Mandaloriany společně s Ezrou, což by bylo úžasné, že se tam objevil Ezra a možná i Sabina Wren z Rebels. To skončí tím, že oni se vzdají a začne tam prostě oslava, že vyhráli. Ezra dá Dinovi tu tyč a poté mu řekne, ať letí na jednu planetu. Leď na planetu Typhoon a tam najdeš prastarý chrám Jediů. Tam je velmi možné, že zjistíš, jak tady Kruma vycvičit nebo vytrénovat. Chrám je velmi spojený se silou. A Grogu tě provede cestou toho chrámu. Ale ty mu musíš věřit. Stejně jako kdyby byl jeho mistr. A poté Din společně s Baby Yodou, neboli Grounem, nastoupí do lodi a odletí. A Asoka zůstane na planetě Corvus. A toto by byl konec 5. dílu druhé série Mandaloriana. Je to hodně dobrý díl, jo, je akční. Je tam hodně dlouhá pasáž s tím, právě s Yodou, jak ho snaží Asoka vyzkoušet. A je tam ten epický fight mezi Morgan a Asokou. Takže jo, já doufám, že se vám toto video líbilo a my se uvidíme u další produkce.